Představujeme vám novinky v aplikaci Kubix pro rok 2022. Modul sportovní haly. Jednou z hlavních novinek aktualizace v roce 2022 je nový modul sportovní haly. V zadání stačí zadat pouze pár základních údajů, popřípadě doplnit nějaké přípravné práce a připojení nebo venkovní úpravy a vybavení. V následujícím kroku stanovíme velikost objektu, samotné haly, hřiště, zázemí, popřípadě tribuny. V dalším kroku cena můžeme ještě doladit cenové nastavení konstrukčních celků a máme hotový protokol s cenovým propočtem pro sportovní halu. Demolice sportovních hal. Nový modul sportovních hal obsahuje také demolice, které jsou obdobné jako u ostatních objektů. Stačí zadat předpokládanou zastavěnou plochu stavby, nosnou konstrukci, způsob demolice, likvidaci suti, vzdálenost na skládku, popřípadě můžeme doplnit nějaké položky s nebezpečným odpadem. V kroku velikost stanovíme velikost objektu. Následně v kroku cena můžeme doladit ještě cenové nastavení propočtu. A v kroku protokol již máme hotový cenový propočet pro demolici sportovní haly. Možnost kopírování místností. Pro urychlení práce se zadáváním velikosti objektu jsme nově přidali možnost kopírování jednotlivých místností. Možnost skrytí posuvníku v protokolu. Nově je možné pomocí jednoho tlačítka zobrazit nebo skrýt nastavení standardu konstrukčních celků v protokolu. Výsledné nastavení se následně promítne do nastaveného PDF protokolu. Hospodaření s dešťovou vodou bylo rozšířeno o položku vsakování pomocí akumulačních boxů, a to pro všechny typy objektů. Dále byla pro zpřesnění výpočtu rozdělena kanalizační přípojka na splaškovou a kanalizační přípojku dešťovou. V rámci nasazení nové verze aplikace byla provedena kompletní aktualizace cenových podkladů na novou cenovou úroveň 2022. Aktualizace reflektuje výrazný růst cen materiálů na trhu, což se v aplikaci Kubix projevuje zvýšením vypočtené ceny staveb až o desítky procent. Kombinace tvaru střechy. Plochá, šikmá. Pro další zpřesnění výpočtu byla doplněna možnost kombinace typu zastřešení na základě procentuálního zastoupení ploché a šikmé střechy. Hromadné nastavení světlé výšky. Na základě uživatelských požadavků jsme do aplikace doplnili hromadné nastavení světlé výšky všech místností v rámci daného podlaží. Archiv objektu. Všechny vaše objekty vytvořené před aktualizací byly archivovány ve formě PDF protokolů a uloženy do archivu objektu, který si můžete kdykoliv stáhnout do vašeho počítače. Přejeme vám příjemné používání aplikace Kubix. Více informací na urs.cz.